Georg Heinzschel von Hajnek se narodil v roce 1892 ve Vídni jako člen jedné z větví šlechtického rodu Heinzschelů. Po skončení střední školy nastoupil do rakousko-uherské armády a po návratu z války pokračoval ve studiu zpěvu a práv. Na počátku 30. let byl členem austrofašistické vlastenecké fronty kancléře Engelberta Dollfusse. Ale poté, co byl Dollfuss zavražděn a co Heinzschel po své tetě zdědil velkostatek Jiřičná na Sušicku, přestěhoval se na toto panství a žil nadále v tomto kraji. S první manželkou se rozvedl v roce 1932, ale později se znovu oženil s vychovatelkou svých dětí. Až do roku 1938 se ve svém okolí choval celkem slušně. Jakmile však byla mnichovskou arbitráží část Československa připojena k říši a později vynucen vznik protektorátu Čechy a Morava, projevily se jeho negativní šovinistické sklony. Lze je rozdělit do dvou oblastí. První bylo rozsáhlé až patologické udavačství a druhou německý fanatismus, který si mimo jiné projevoval i pokusy poněmčit některé československé občany. Zejména díky častému udavačství měl v širokém okolí velmi špatnou pověst a lidé z něj měli strach. Udával gestapu často i malichernosti, takže samotné gestapo posléze nebralo všechno jeho udání zcela vážně. Po mnichovské dohodě vstoupil Heinzschel von Hajnek do řad NSDAP. Odtud ale v roce 1942 zase vystoupil, neboť byl takovým horlivcem, že někteří členové nacistické strany nenaplňovali jeho mnohdy až fanatické představy a proto jim nevěřil. Heinzschelova fanatičnost se ovšem plně projevila ve skutečnosti, že ke konci války znovu do NSDAP vstoupil, aby podpořil její tehdy již upadající činnost. V soudním spisu jsou archivovány stovky stránek autentických dokumentů, které bohatě ilustrují Heinzschelovu aktivní nacistickou činnost. Nezřídka působí dojmem psychopatické fanatičnosti. Již před prvním vstupem do NSDAP musel vystoupit z katolické církve. Věřil jedině gestapu, které jej však paradoxně, jak bylo uvedeno, bral s jistou rezervou. Do značné míry patologická osobnost Heinzschelova je barvitě vykreslena nejen ve studii Zemanové, ale ještě působivěji v monografii Jiříkově, který uvádí řadu případů Heinzschelových udání a podrobně je rozebírá. Jsou například popsány jeho nepřiměřené, hysterické, ale pro české obyvatelstvo značně nebezpečné reakce poté, co byla z jeho zahrady odcizena nacistická vlajka, nebo poté, co se mu ztratil pes. Pro nás stačí pro ilustraci popsat případ Heinzschelova kriminálního únosu dítěte s cílem poněmčit malou českou dívku, který naopak Jiřík vylíčil jen stručně. Obžaloba se mimo jiné podrobně zabývala případem únosu a odnárodňování šestileté Jiřiny Tršové, kterou Heinzschel 6. srpna 1939 unesl v Hlavňovicích její matce Žofii Lukešové. Matka se dle pozdější obžaloby únosu bránila, údajně z obavy s poněmčením dítěte. A nakonec v emoci hodila za Heinzschelovým autem kámen. Jakkoliv pověst samotné Lukešové nebyla nijak neposkvrněná, násilné odnětí dítěte matce s cílem je odnárodnit je jistě významný delikt. Dítě bylo předáno do Rajska u Dlouhé Vsi na vychování Terezii Sokol Frisch, která později rovněž svědčila u soudu. Zůstalo u této pěstounky 4 roky a bylo poněmčováno. Německá pěstounka neuměla česky a dítě zprvu nerozumělo německy. Bylo ale od samého začátku posíláno do německé školy. Sokol Frisch si v průběhu roku 1942 stěžovala, že na výchovu dítěte dostává jen 20 říšských marek, což je doloženo mnoha dopisy. Nakonec dosáhla navýšení na 50 říšských marek. U soudu však po válce dokonce tvrdila, že dostávala jen 15 marek. Osud dítěte byl ale komplikovaný již předtím. Dívka byla nemanželským dítětem Lukešové a její vlastní otec Trš se po léta toulal kdesi ve světě. Proto byla Tršová již od svých 2 měsíců vychovávána na Moravě u jakési Františky Kobylkové
a matka si ji převzala až v roce 1939, když se provdala za Lukeše. Hanschel tvrdil, že Lukešovi považoval za Němce, uváděl je pod příjmením Lukš, a proto odmítal, že by šlo o poněmčování dítěte. Poté, co se malá Tršová vrátila z Moravy k matce, pětkrát od ní utekla do okolí Hanschelovy Jiřičné a vždy po návratu byla, údajně vždy rozumně, potrestána. Pěstounka Sokol Frisch však tvrdila, že dítě převzala zavšivené z pruhy pobytí. V roce 1944 německá pěstounka dívku předala jakési slečně Schmidt do Klatov a dívka pak byla úředním rozhodnutím německého soudu v Klatovech odeslána do Ústavu pro výchovu dívek v Kostomlatech pod Milešovkou. Po osvobození bylo děvče 2. července 1945 s jinými děvčaty eskortováno do zařízení Národního výboru ve Stříbře a odtud bylo předáno matce. Ale již 20. července 1945 dozorující orgán SNB konstatoval, že je žádoucí, aby dítě bylo dáno někam na vychování. Rodina byla zcela nemajetná a všichni spali na jediném slamníku. Zde stopa nešťastného dítěte, pokud jde o soudní spis, končí, ale dopad Hanschelovy snahy o převychování a odnárodnění je i tak zřejmý. Dnes může převážit pohled, že celý postup, iniciovaný Hanschelem, dítěti spíše prospěl, ale v pohledu z období retribučního soudnictví jednoznačně převážilo hledisko reflektující odnárodnění dítěte. Jelikož právník Hanschel podával svá četná udání pečlivě zpracovaná písemně, nebylo těžké sestavit vůči němu obžalobu. Hlavní přelíčení bylo zahájeno již 19. října 1945. Protože však bylo nutné vyslechnout svědky v záležitosti dítěte Lukešové, bylo odloženo a následně se konalo až 22. května 1946. Hanschela, který si vysloužil přezdívku Sušický K.H. Frank, nechtěl zprvu nikdo obhajovat, ať už vzhledem k jeho nechvalné pověsti, nebo i proto, že právníkům svými rádoby odbornými radami situaci velmi komplikoval. Neměl totiž ponětí o podstatě a právní konstrukci retribučního soudnictví. Nakonec byl obhajován notářem, doktorem Gregorou. Polehčujících okolností bylo málo. Pouze jediné svědectví německého pasáka dobytka, který svědčil, že Hanschel nikoho nepronásledoval, a druhým byl dopis Hanschelovy druhé manželky Gertrudy, která až dojemně věrně líčila Hanschela vesměs pozitivně. Avšak také objektivně popisovala nuzné poměry své rodiny s třemi dětmi, které nastaly po úplném zabavení Hanschelova majetku bezprostředně po válce. Doktor Hanschel byl obžalován ze zločinu pokusu o částečné odtržení republiky z členství v SA a z činovnictví v NSDAP, z propagace nacismu a z vydírání. Vedle toho z těžkého ublížení na těle, ze zapříčinění ztráty svobody jiných a hlavně z udavačství. Bylo uvedeno 25 osob a institucí, na nich se Hanschel tohoto zločinu dopustil. Mimořádný lidový soud v Klatovech shledal doktora Georga Hanschela von Hajnek vinným ze zločinů proti státu, osobám a udavačství. Většinou soud tyto zločiny konstatoval hned podle několika paragrafů retribučního dekretu. Odsoudil jej k trestu smrti. Akademického titulu již zbavený Hanschel von Hajnek byl na malý dvůr krajského soudu v Klatovech předveden v den vynesení rozsudku, tedy 22. května 1946 ve 22 hodin 25 minut. MNV a ONV v Klatovech byly vyrozuměny a byl povolen přístup váženým mužům. Po přečtení rozsudku soud ve 22.30 odevzdal odsouzeného vykonavateli trestu s ústním a písemným příkazem, aby na něm vykonal trest smrti provazem. Ten ohlásil vykonání trestu ve 22.35. Soudní lékař ohledal popraveného a ohlásil, že ve 22 hodin 40 minut nastala jeho smrt. Na návrh soudního lékaře doktora Jérie soud přikázal, aby odsouzený zůstal viset celou hodinu a aby teprve poté byl sejmut a tělo pohřbeno. Soudní spisy tohoto případu jsou uloženy ve státním oblastním archivu v Plzni. Fond Mimořádný lidový soud Klatovy, karton číslo 14.